Českobudějovická teplárna zprovoznila odcíření obou uhelných kotlů. Objem emisí vypouštěných teplárnou nyní postupně klesne. U oxidů síry na 15% dosavadního stavu, tedy o 1700 tun ročně. O víc než 20% se sníží objem vypouštěných emisí oxidů dusíku. Uleví se krajskému městu a díky výšce komínu i širokému okolí. Radikální ekologická opatření po českých teplárnách vyžaduje nová evropská legislativa. Zvolili jsme jednu z nejúčinnějších technologií, samozřejmě i nejnáročnější, ale tato technologie prakticky umožní to, že budeme schopni plnit emisní limity jak u síry, tak u NOXů, prakticky stanovené rokem 2020. Takže jsme v předstihu. Náklady jsou na celou investici 472 milionů, z toho vlastně 128 milionů dostaneme dotací z Fondu životního prostředí. Teplárna vyrábí teplo a páru spalováním hnědého uhlí. Ročně je to až 300 tun. My samozřejmě velmi pozitivně vnímáme radikální pokles emisí, které z té teplárny vlastně budou proudit do ovzduší. Dojde ke zlepšení ovzduší v oblasti Českobudějovické pánve. Ta investice je velká, z evropských fondů se platí necelých 130 milionů korun, což nám napomáhá vlastně k tomu, abychom ten program dočerpali. Tak, jak jsme slíbili, to znamená až k nule, čili žádné peníze vlastně za ty poslední dva roky by neměly propadnout a tento projekt tomu přispěl. Metoda mokré vápencové vypírky je velmi účinná. Dosahuje až 96% odcíření. Principem technologie mokré vápencové vypírky je v podstatě sprchování nevyčištěných spalin vápencovou suspenzí a za přispění oxidačního vzduchu dochází k chemickým reakcím, jejichž výsledku jsou teda odcířené spaliny vyčištěné a z druhé strany vzniká produkt, který známe pod laickým názvem energosádrovec, který se dál dá využívat ať už ve stavebnictví nebo k výrobě dalších materiálů. Vybudování nové technologie trvalo přes rok a stavělo se za plného provozu.